Vítejte u nového Challenge Crazy Ball. Je tady jako opět minulého partu Kubik. Ono je tady vždycky. Laglak.cz. Ej. A Toms. Ej. Nevím, jestli jsem tam dobře vidět, ale to nevadí, pokračujem. Já jsem ještě z minula. Ještě pokračujem z minulého partu. Končíme podle mě, ne? A počkej, jako... Ještě to musí být... Jo, ještě já to musím chytat z Kubovi a to už pak bude poslední. A já už jsem dal gol, takže teďka. Jo, a teďko já musím na to. Teď ti to neskočilo. A potom to video, víte, jak jsem mohl hrát? Nový challenge ve sprintu. Přihraj. Tak bychom mohli udělat nový challenge. Přihraj. Sprintu, kdo bude natáčet? Předaj. No, povem. Přihraj. Jak se snaží ten kluk škulat, tyhle. Ne, divný. Hraj. Jo. Hej, hopa, žíha. Ah!